A já jsem Ksero, zdravím vás u tady toho videjka, ve kterém si povíme, proč je svět nádrží blesk úplně v prdeli. Ta hra je úplně v prdeli. V tomto videjku se vám pokusím vysvětlit a ukázat, proč je ta hra fakt úplně ta sestupná křivka, která, která tady v té je už několik let, prostě dosahuje nějakýho rockbotmu. To je prostě úplně hoši. Ta hra je v prdeli. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tak, právě teďka streamuju, jak můžete vidět uh, tady, tady jede chat a uh, Mimo to, mimo to, že prostě teďka jsem měl třeba tři prohry v řadě, kde každá bitva trvala minutu 40, tak se nemůžu připojit na svůj server. Teda prostě se nemůžu lognout do hry. Po bitvě mě to prostě unloglo a já když se chci připojit a connecting a connecting a connecting, tak po chvilce konektování mi to napíše, že se nejde připojit na server. To je úplně super, a uh, já si myslím, že je naprosto v pořádku, že prostě člověk se nemůže připojit do hry, kterou hraje, kterou streamuje, do který dává peníze, a já tímhletím VGčku velice gratuluju. A uh, OK, tohle to by byla jenom, jenom jedna, uh, jedna z věcí, který se, prostě, který se v té hře dějou. Uh, nechte mě si tady otevřít uh, jeden Discord konkrétně Pink Discord, kde vám něco ukážu. Jak možná někteří z vás ví, tak se v té hře vyskytl, vyskytl takový nový bug, který v podstatě znamená, že vy když zaspamujete chat, když zaspamujete chat, tak to v podstatě se všem lidem v té bitvě krešne. Výsledkem tady toho je, že lidi mývají takovýhle bitvy. A tohle je jenom jedna, jedna z mála. dejte mi chviličku, já se tady ještě, já tady 100% ještě najdu nějaký, nějaký další uh, velmi, velmi zajímavý hry. Jak takovýhle názor mají na tu hru uh, moji spoluklanovci, s čímž bohužel já musím souhlasit. Já to tady nemůžu někde najít, ale podle mě to bude i na Xero Discordu, nebo, nebo někde. Jsem si to samozřejmě měl tohleto připravit dopředu. Ale já jsem nevěděl, že uprostřed streamu mi vyskočí uh, to, že jsem byl disconnected a že si nemůžu zahrát, jako zahrát hru. Takže uh, já to tady jenom proskrlu, ten Discord. Nechám vás na full webce, protože ten, ten Discord je takový, že je trošku stouklený. Tadyhle přesně ono. Tak. Když uh, si to tady otevřu. Tak tady můžete vidět, že tady cápek 500 hevina, spamuje. Spamuje tady znak, prostě něco, nějaký kód, nevím, něco takového. Uh, v té hře je nový book, kdy vy když zaspamujete chat, tak se všem lidem, kteří mají za play in-game chat, frízne lomeno crashne, lomeno lagne hra. Uh, v podstatě to znamená, že vy jste jediný, který můžete farmit jenom jeden z mála screenů, který, uh, kolou na internetu. Uh, lidi toho zneužívají. Lidi toho zneužívají uh, myslí se, že, že, je strašně cool a strašně vtipný, když si prostě narigujou statíky tím, že zalagujete v celou enemy bitvu, tak to nějak třeba vypadá názorně. Já vidíte prostě čtyři lidi z každého týmu, kompletně AFK, nemohli nic dělat, měli zalagovanou hru, Kdyby to byl super unikum hráč, který má 4000 průměrný damage a do, dovolil by si být tak hloupý, že by měl za play in game chat, tak má nulu, protože nemohl v té bitvě nic dělat, lagl se mu zařízení, lagla se mu hra a nějaký totální pepík no name se tady může sfarmit prostě světový rekordík a to není ani zdaleka všechno, těch screenů by se tady našlo mnohem víc, tohle je ta pět tady vidíte takovýhle hráč, má zcela jistě potenciál a kapacitu na to. Dá 9000 damage, a tady 10 000 s objektem 260 úplně stejným principem, tady 10700 s OPVZ úplně stejným principem, vidíte tady nějaký disliky a tak, nevidíte, protože tam mám webku. Je to asi, asi by nedostal tři disliky a a, a mráček, kdyby, kdyby to bylo úplně legit, že jo? Hlavně, hlavně prostě s osmičkou nejde legit dát uh, 10 000 damage. A takový bitev naleznete na uh, na prostě v Discordech, Facebookcích spoustu. A uh, další věc, k, jako které moc fajn, já bych uh, na to bohužel potřebuju se připojit do hry. Možná se teď připojím s trošku štěstí. Aha! Mě to pustilo do hry, no tak parádička. A dneska vyšel nový event v tankách. Uh, respektive dva eventy. Tady ten event, Maker Holiday Memorable. A pak tady ten event. Once upon a time in July. A byl kolem toho prostě obrovský announcement. Uh, bylo o tom, prostě videjko, VGčko o tom vydalo videjko. Produkce takovýhleho jednoho videa musí stát tisíce dolarů, protože prostě ten editor tým v tom VGčku prostě dělají ty videa vizuálně pěkný, to, že obsahově jsou, na, no o tom sebe nebudeme. Obrovský prostě announcement, 50 tisíc views, velký event. Když už se vám poštěstí a vy se lognete do té hry a kliknete na ten event, tak ten event je prostě nenačte. Prostě ne, že by VGčko mělo nějakou nějaký soukromý klient, kde by si to otestovali, nahodili ten event na svém soukromém nějakým serveru, vyzkoušeli, jestli to jde? Ne. Oni vydají prostě event do hry, který nejde, už je tady už několik hodin, prostě když rozkliknete, tady ten časáček, tak se vůbec nic neděje. A Neviděl jsem na VG Discordu jedinej, jedinou zprávu, ohled, jedinou zprávu ohledně toho, je, prostě je jim to úplně jedno. VGčko be like, hm, vydali jsme event, který nefunguje, třeba prostě jste si kvůli tomu, já nevím, vzali volno v práci, I don't know. to jako zveličuju. Jo, ale, ale, jako... A teďka, mě to, a vy si teďka říkáte, že ksero, ty jsi ubrečená špína, ty brečíš, fuj. Dobrý no, ale já jsem community contributor této tý hry, což znamená, že v podstatě nepřímo spolupracuju s VG, jsem nepřímo, jako, no spolupracuju s Wargamingem, prostě mám, že jo, jejich novinářský účet, bla, bla, bla propaguju jejich hru a točím videa pět let, mám na kanále stovky a stovky a stovky videí, skoro tisíc videí. Já se vsadím, že aspoň a teď plácnu, vycuzám si to z prstu, ale aspoň nějakých tisíc-2000 dolarů za tu dobu, kterou dělám videa, tak jenom díky mým videím uh, VGčko vydělalo tím, že prostě jsem dělal recenze na tanky, který jste si vy třeba potom koupili. A mě to mě to jako opravdu extrémně mě, mrzí mě to. Je mi to líto, že v podstatě jsem jako spolupracu s firmou. Která dělá hru, kterou naprosto miluju. Mám v té hře prostě, hravý od roku 2014, mám v té hře 15, 16, 17 tisíc hodin. A tu hru miluju, dělám prostě kolem ní content, fakt jako, je to skvělá hra. A extrémně mě mrzí a bolí vidět to, jak VGčko prostě, jak jim to je úplně uprdala. Jak tu hru prostě. Před pár lety začaly přidávat prostě lootboxy, bedničky, kdy každý novej tank je v bedničkách můžete utratit klidně 50-100 Eček a tam vám nemusí padnout. Můžete utratit 2 Ečka, tank vám padne třeba dvakrát po sobě, že jo? První dvou beden. A VGčko vydává takový skvělý tanky, jako třeba Bob Object, který je jako velice pomáhá balancu tady té hry. VGčko vydává tanky, jako je Typ 71, který velice pomáhá balancu té hry. To je, to je taky úplně skvělý tank, perfektní na který potřebujete hodně skillu, abyste s ním zahráli. A to jsou zase jenom prostě útržky. Nemluvím o tom, jak pravděpodobně víte. OK, ještě mám tady něco. V tom... Blitzmasters. Jak pravděpodobně víte, VG plánovalo obrovský, největší komunitní event tady tohohle toho roku, který se bohužel odložil kvůli válce na Ukrajině. Uh, každopádně. <coughs> do krásného dne jsem se probudil a měl jsem v PMku na Discordu screenshoty jak VGčko na uh, myslím si, že ruském serveru. Když tak mě určitě opravíte někdo, Omylem spustilo Blitzmasters event. Bylo to omylem, protože Blitzmasters byl oficiálně pozastavený, nám lidi, nám kontributorům lidi z gamingu napsali, že ten event bude pozastavený, že se neví, kdy bude, že, že, se neví, jestli vůbec bude. A VGčko prostě místo, aby spustilo plácnu event A, tak spustili obylem prostě ten Blitzmaster na ruském serveru. A asi bych to mohl někde tady dohledat na jednom Discordu, ale to bych, bych asi, to bych asi dělal docela dlouho. Asi to dělat úplně nebudu. Každopádně, Uh, tím pádem nám VGčko kompletně líklo, co bude v tom Blitzmasters eventu, což byl jako, jako byl to secret event. My jsme prostě, my jsme podepisovali, my jsme podepisovali, že nebude nic líkovat. OK. A VGčko to omylem prostě líkne samo. To je, to je naprostej vrchol, to je naprostej vrchol amatérismu a mám v který může nějaká společnost mít jako ohledně svého produktu. Mě to fakt jako extrémně mrzí a tady to vyhození z té bitvy před těma deseti minutama na tom streamu mě už fakt jako donutilo sednout a trošku se tady rozpoví o tom, co je v té hře špatně. Protože já si tu hru pamatuju jako jednu z nejlepších mobilních her. Kdyby ta hra byla špatná, kdyby ta hra prostě nebyla dobrá, zábavná, tak nemám svůj hlavní účet, kde mám 80 000 bitev. Já se nemůžu podívat na svůj účet, Badu. Uh, aha. Nemůžu si podívat na svůj účet z nějakého důvodu. Uh, A, okay. uh, Kdyby ta hra byla špatná, tak s ní nemám. Jinak fakt se nemůžu podívat na svůj účet. Jo, sledujte, hele. Uh, aha. Jo. Um, kdyby ta hra byla špatná, tak na ní, jak jsem říkal, nemám 15, 16, 17 tisíc hodin, v součtu 120 tisíc bitev. Uh, v podstatě 8 let, 8 let se v té hře pohybuju. By ta hra byla špatná, jak se vím, nepohybuju 8 let. Nedělám, prostě nemiluju dělání videí a streamu, tak jako teď. A... Plus k tomu ještě odešel Dart Antonius, což uh, mám pocit, což, co, což byl uh, jeden z hlavních uh, vývojářů tanků A člověk, co stál prostě za balancem, a, a to mě je jedno z hlavních slov, co se bude v té ředí, co se bude měnit a ne. A já si myslím, že prostě tady tím už jenom fakt v otázkou času, než. Já nevím, buď se z tanků stane druhý Diablo Immortal, nebo. Já nevím, já nevím, <laughs> Asi už jsem tak nějak řekl všechno, co jsem měl teďka tak jako spatra, co mě na téře extrémně sere. To. Jak je postavená ekonomika, že v podstatě vám stačí 200-300 bitev, pokud si něco málo zaplatíte a jste schopni mít desítku. Což je úplně super pro nový hráče, který prostě sápek si nainstaluje hru, je to dospělý člověk, že si může dovolit do té hry dát třeba o dvě. Nevadí mu to, protože si to může dovolit, prostě dělá to už v dnešní době hodně lidí. A Ačkoliv má 0-0 zkušeností, tak si koupí desítku. Nebo si koupí bedničky a mu desítka. Nebo si koupí bedničky a padne mu, napadá mu certifikát na 350 tisíc fríček, za kterou si má desítku. A lidí nebo účtů, který mají několik set bitev, mají desítky, mají celou garáž prostě zlatou a mají 300 průměrnej damage na desítkový hevině, 280 na průměrný, uh, uh, damage na desítkovém metku. Celkově prostě ta hra se začala extrémně podvolovat špatným hráčům a začala být prostě jednoduchá. Dřív v té hře vyskuma desítku trvalo možná i několik tisíc bitev. Já kdyby mi šel rozkliknout můj hlavní účet, což z nějakého důvodu nejde, což nevím proč, a kdyby mi šel rozkliknout můj hlavní účet, by vám ukázal, kolik bitev jsem potřeboval na přexpení třeba linie na STB, tam si pamatuju z hlavy, že tou dobou jsem ještě nebyl zas tak dobrý hráč a na STB, STBčko jsem expil 350 tisíc bitev na té devítce. Jenom tu devítku typa 61 jsem expil. Plus minus 350 000 bitev. V dnešní době jste schopen za 350 bitev udělat devítku, klidně i tu desítku bez problémů. Když koupíte nějaký pětinásobky, tak jste schopen udělat desítku za dvě odpoledne. Jo? Ale ta hra takhle nebyla koncipovaná. Ta hra Tohle to byla jedna z těch her, který prostě máte nadlouho, dlouho, kde opravdu ten endgame v té hře budete mít za třeba několik let. já mám tady ten účet, svůj redol, který jsem se zakládal právě proto, že na svém účtu prostě s 80 tisícama vám už nemám co dělat. Já jsem se to zakládal CC před rokem, hraju na něm CC půl roku a mám drtivou většinu desítek drtivou většinu desítek. desítky, které nemám, tak jsou desítky, které nechci. Mám všechny desítky, které jsem chtěl. A samozřejmě dal jsem do toho účtu nějaký prachy, ale za to není tak hrozně moc. A prostě mám 7 000 bitev. Mám 7,5 tisíce bitev a mám 29. Vyskumatelných desítek. A to je špatně, to je špatně. A dřív v roce 2014, kdy jsem začal tu hru hrát, tak prostě za 7,5 tisíce bitev jsem měl. Možná tak tu svoji první desítku, tu 140, no. Takže tak, um, je to smutný, <coughs> je mi z toho fakt upřímně smutno, kam Tara směřuje. Uh, a já se tak nějak bojím, že tak nějak pomalu přihlížíme na začátek konce tady té hry, kdy stav publiku, o kterém se ani bavit nebudu, kde opravdu každá bitva má minutu 42, dvě a půl minuty a vaše metka se zakempí, vaše TDčka jdou dopředu. Protože na některých mapách se úplně mapy, které byly koncipované tak, že tam jezdí heviny a tam jezdí metka, tak to je hráčům teď už úplně jedno, jezdí se buď tak nebo tak, to, že vy třeba jakožto dobrý hráč znáte pozice, a může být kolikrát úplně jedno, protože najedete na perfektní pozici, kde za šest let hraní, co hrajete, vám ta pozice vycházela najednou, vás tam rašnou tři heviny. Na metflenku, například, takový prostě věci se dějou a... Já nevím, já už jsem osobně začal hrát teď trošičku jinou hru a začal jsem hrát a samozřejmě začal jsem hrát sam samozřejmě toto a... Tanky pořád hraju, mám kolem to content, furt mě ta hra baví, ale pak pozoruju, že jde jako dolů ta hra. A je to smutný. Myslím si, že pokud s tím VGčko něco nezačne dělat, pokud nezačnou řešit problémy v týře, jako že uh, jako podobně s tím chatem, jako jsem vám ukazoval, že se vám zaloguje hra, nebo že se celý, mu, celý bitvě zaloguje hra, kromě vás, který spamujete, abyste se mohli nafarmit, nebo to, že VG přidává eventy, kolem kterého je obrovský boom, obrovský, obrovský prostě advertisement a pak ty eventy nefungují, nebo že VG samo omylem líkne velký event, na který my jsme podepisovali prostě NDAčko pod pokutou. Hold, asi si na to udělejte obrázek sami, je mi jasný, že po tady tím videem bude strašně moc disu na mě, prostě že jsem ubrečený debílek, blá, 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 mě to je, mě to je, úplně uprdel, já tu hru hraju 8 let, hraju tu hru díl než 95% z vás, co koukáte tady na tohleto video, myslím si, že opravdu tam vidím ten rozdíl 2014 až řekněme 17, 18 a 2019 až doteď. A ta hra rozhodně není lepší produkt. Rozhodně ne. Všechno jenom nejlepší. Takže tak, um, tohle to by byl teda můj rant na Vod Blitz v roce 2022. Já se pokusím teda hrát dál, pokud mě to zase neodpojí ze serveru. No a I guess, že můžete hodit nějaké své vyjádření dolů do komentářů. Já jsem tady to video dělal tak trošičku, trošičku z nastranosti, protože mě fakt extrémně vytočilo to, že já tady zapnu stream, mám tady 120 lidí a nemůžu hrát. Protože mě to odpojí random ze serveru. Mě to tady lidi psali, lidi mi tady na začátku streamu psali do chatu, že hej ksero, já se nemůžu připojit do hry, co mám dělat? Já jsem si říkal, jak jako nemůžeš připojit? Je, se je přihlaš. A už vím, co jste myslel. no. To omlouvám. Už vím, už sám vím, jak, jaký to je. Takže jo, můžete mi do komentářů napsat uh, třeba, na co jsem zapomněl, co si myslíte, že je v týře fakt v prdeli. Můžete mi napsat, uh, v čem se mnou nesouhlasíte. Já nemám problém s konstruktivní debatou. Můžete se mnou nesouhlasit uh, v mezích, kdy mi nebudete psat do ty, Mrtko uh, cípni. A klidně se pobavíme v komentářích. Já se pokusím teoreticky a udělat tady na to video anglický titulky a poslat to někomu z VGčka, ale to je prostě jako házet v hrách tady na zeď, to bude mít tak jako nulový efekt. Takže tak. Uh, já vám tady děkuju, že jste měli trpělivost s tímhle tím videjkem a my se vidíme, my se vidíme teda příště na nějakým streamu, kde nám bude krašovat hra, budeme jít, <laughs> budeme dostávat Julička, tak. Boys, děkuji moc a vy, co koukáte na stream, pokračujeme, vy, co koukáte na YouTube, poprosím vás o lajčík, pokud se mnou souhlasíte. Poprosím vás o odběr na tomhle tom kanále, ať ta hra jde dolů, tak aspoň ať můj kanál jde nahoru. A vidíme se příště. Zatím ahoj, a ještě jednou díky za váš čas, protože jste tady museli 20 minut poslouchat na straně Oxera. a já si myslím, že oprávně na sranýho.